Těší mě, že můžeme pokračovat v našem biblickém studiu tématu povolání Bohem. A nyní máme podtitul Služba těm, co neznají Boha. Ano, každý člověk musí poznat sám sebe, což znamená, že si musí uvědomit ten sebeklam, se kterým se narodil. To může udělat pouze skrze jeho negativní zkušenosti. Protože nebude schopen vidět, že s ním není něco v pořádku, když nevidí, že je svůj vlastní nepřítel. Omyl v nás nás vede k tomu, že při chybách druhých sami sebe ničíme. Proto nám Bůh nabízí řešení, jak přijít do pravdy přes nás samotné tak, aby proces sebezničení přestal. A to je přirozeně něco, co může učinit pouze jednotlivec, protože přece jde o vnitřní změnu, která může nastat pouze skrze víru. Jinými slovy, víra je to, co musíme učinit vnitřně, abychom tam dosáhli proměny, protože tam je také nouze. Lidé velmi ochotně používají vnější prostředky aby se navenek změnili. Farizeové a znalci písma se z vnějšku dobře vyčistili. Ježíš jim řekl, jste obílené hroby, což znamená, že uvnitř byli mrtví, ale navenek vypadali dobře. A přesně to musíme pochopit. Problém nespočívá v tom, že když to tak řeknu, dodržujeme nějaké rituály a vnější učení, ale že v našem nitru dochází ke změně, která může nastat pouze skrze víru. Skrze to, že si uvědomím, kdo jsem. Že jsem Boží dítě a ne Bůh. A Bůh nyní chce, aby toto evangelium přineslo užitek všem lidem. Proto Ježíš v Matoušovi 24.14 říká, než přijde konec, bude toto evangelium o království kázáno po celém světě na svědectví všem národům. Bůh chce, aby každému člověku bylo zřejmé, kde je jeho nouze, aby potom přijal nabídku milosti. A protože Ježíš ví, že lidé, většina z nich, že tuto nabídku milosti odmítne, říká, ale přesto se to musí stát, aby vám to dosvědčilo, že se nemůžete vymlouvat, že jste o tom nevěděli. Je to tedy úplně iracionální proces, když člověk při nabídce osvobození ze slepoty, Přesto volí setrvání ve slepotě. To se nedá vysvětlit. Dělá to, že většina lidí mají náboženskou podobu. Ano, následují vnější věci, ale jejich srdce jsou vzdálená, stejně jako pět bláhových panen. Oni přece byli věřící a Přesto jim Ježíš musí říci, já vás neznám. Neslyšeli snad Evangelium? Ne. Ale proč tedy nebyli připraveni, když přišlo volání, že nich přichází? Protože jejich srdce se zatemnilo, nebo protože svá srdce zatvrdili. Protože sice chtěli dobro, ale neviděli, v čem je jejich nouze. Proto Bůh nikdy nepřivodí konec, dokud každý člověk neuvidí před svýma očima zrcadlo, aby si každý uvědomil svou potřebu, aby z ní mohl vyjít. A když tento prostředek selže, když tento poslední boží prostředek selže, pak tomu, kdo tu nabídku světla, Pravdy o sobě samém odmítne, tomu už nemůže být pomoci. A poté následuje pouze soud. Proto Bůh pracuje, řekněme, velmi důsledně, aby nám dal rozpoznat naši duchovní potřebu lásky se všemi jejími prvky. On to pro nás dělá a my musíme vzít v úvahu svou duchovní závislost na Bohu kterou můžeme naplnit pouze od Boha. A jak jedině si to mohu uvědomit? Totiž jen skrze situaci nouze. V mém životě se musí něco stát, abych rozpoznal svou vnitřní nouzi. To nemusí být bezpodmínečně nějaká velká katastrofa nebo nemoc. Může to být hádka, když něco neprobíhá dobře, ať už je to cokoliv. Ale je to situace nouze. Člověk se nachází v nouzi a teď je možné mu pomoci. Možná se nachází v procesu, že se chce nechat rozvést nebo už neví kudy kam. Nemusí být nutně nemocný, ale vidí svou nouzi a nyní mu může být pomoci. Protože Ježíš přišel za nemocnými, kteří potřebují lékaře, a ne za těmi silnými. Přišel, aby volal k pokání hříšníky. Nespravedlivé. Doufám, že jsme to pochopili. Ježíš přichází za těmi, kteří jsou v nouzi. My nechceme vyrazit do boje proti nouzi v nás, ale proti zlu, které nás do nouze přivádí. A tím je omyl našeho srdce, které se snaží dosáhnout dobrého násilím. Nezáleží na tom, kde na světě se člověk nachází. Z boží milosti jsem mohl navštívit spoustu míst na tomto světě. Zjistil jsem, že stejná situace, tedy stejné strádání, stejný sebeklam, ano, stejné strádání a stejný sebeklam je v každém z nás. Nezáleží na tom, jestli jsi v Austrálii, v Číně nebo v Tajsku, nebo v Africe, či v Americe. Je to jedno. Máme stejnou nouzi. A máme proto také stejné řešení. Pro člověka neexistuje více řešení. Toho se musíme být vědomi. Jsem tolik vděčný, že vím. To je nouze člověka a to je řešení té nouze. Díky tomu se můžeme jasně zaměřit. Proto nesmíme zaměňovat tu nouzi a to, co máme společné, s tím, co nemáme společné. Ne, každý člověk je oslovitelný stejným způsobem. Proto musíme vycházet z rozličných metod, jak se k člověku dostat. Nezáleží na tom, o jakou metodu se jedná. Musí však vést ke stejnému cíli. Tedy nezáleží na tom, ze které strany přicházím. Jednoho mohu přesvědčit o omilu jeho srdce v souvislosti s jeho nemocí, druhého v souvislosti s hádkou s manželkou nebo s sousedem. Ať už je to cokoliv, jednoho musím oslovit zvláštním způsobem a druhého zase jiným způsobem. V těchto posledních 20 letech mne Bůh naučil, že můžeme lidi poznat a že dokonce podle jejich chování, podle jejich vzhledu, můžeme přibližně vědět, do které skupiny je můžeme zařadit a jak se k této skupině dostat. To je lekce, kterou se musíme naučit. Protože nemohu ke každému člověku přistupovat stále stejným způsobem. Ano, my všichni máme ten stejný problém, ale jak člověku ten problém představím, je a zůstává individuální. Ano, existuje možná několik skupin, kde člověk ví, že na tohoto člověka musím jít. Přibližně tímto přístupem, tímto způsobem mohu oslovit jeho uvažování, ale musím počítat s tím, že stejnými slovy, stejnými argumenty nemohu oslovit každého. Proto je třeba moudrosti a znalostí, které máme, tak, abychom byli stále flexibilní v tom, jak se dostat k cíli. To je povoleno. Neexistuje žádný jasný vzor postupu. Ale kam musím dojít? Ten cíl, že člověk pozná sám sebe, ten je pevně dán. V rámci lidského omylu většinou chceme metody standardizovat. Tedy chceme stanovit metodiku a říci, to je to, co funguje. Ne, musíme rozumět tomu, že metoda je vždy individuální. Pouze cíl, ke kterému chceme dojít, je vždy stejný. My jsme tomu však správně neporozuměli. Proto také nemáme žádný velký úspěch. Stále se snažíme získat lidi stejnými metodami, které je ve skutečnosti neoslovují. A tím se opravdu daleko nedostáváme. Náš cíl dostat se k srdci člověka s jednou a tou samou metodou nefunguje. Proto musí misionář vědět, Vím, kam chci. Chci člověka přivést k tomu, že nejprve rozpozná svou nouzi. Dokud nerozpozná svou nouzi, nejdu ani o krok dál. Protože vím, že pokud postoupím o krok dál, pak by svou nouzi nepochopil. Nepochopil by řešení. A já mohu představit kříž, jako řešení teprve tehdy, když je ta nouze pochopena. V tomto vidím velkou chybu, kterou dělá většina misionářů. Tedy, že neumí být trpělivý, neumí čekat, dokud jejich protějšek nerozpozná svou nouzi. A já svého pacienta do takové situace nechci dostat. On v té situaci je. Ale chci mu ukázat, že tak, jak teď přemýšlí, nemá šanci ani na to, být svobodný ve své mysli, ani na to, se uzdravit. Musí totiž uvidět svou vnitřní nouzi. A poté z 95% času pracuji na tom, abych tomu pacientovi pomohl uvidět z jeho nouzi. Protože teprve, když svou nouzi uvidí, teprve, když dospěje do stavu, který Pavel ve svém životě poznal a také to zapsal, jak ubohý jsem člověk. Kdo mě vysvobodí z tohoto smrtelného těla? Jinými slovy, z tohoto omilu ve mně. Jak se z toho dostanu? Protože on říká, že něco dělá, říká, dělám, co nechci. A to, co chci, nemohu dělat. Člověk si musí být svého vězení vědom. Pouze pak mu můžeme nabídnout řešení. A řešením je kříž. Vzdání se starého života a nahrazení životem novým, což je život Ježíšů. Musí to být jasné. Metodika je individuální potřeba přemýšlení, potřeba modliteb, kam chceme, to víme dopředu. Protože víme, v čem spočívá problém. A známe i řešení, které je jedinečné. Tak, jak jedinečný je ten problém. Proto, zdůrazňuji to zas a znovu, potřebuje misionář znalost božích zákonů, toho, co je základní, musí vědět, jak to v tomto celém božím stvoření funguje. Musí vědět, že Bůh je začátkem a koncem všech procesů. Že vše může fungovat pouze díky božímu působení. Musím vědět, jaký je člověk, jak je utvářen, odkud pochází a jaká je jeho nouze. Bez tohoto poznání přece nevím, jak mám postupovat. Neznám také žádné řešení, které bych mohl člověku nabídnout. Někteří se mě občas ptají, co pak tě to nezatěžuje, když posloucháš všechny ty příběhy těchto pacientů, lidí, kteří to vyprávějí. A já říkám, ten příběh mě nezatěžuje, protože v nouzi člověka vidím velkou příležitost k jeho zachraně, protože Mám řešení. Příběh mě zatěžuje pouze tehdy, když nemám žádné řešení. Pokud bych tam stál a věděl, že neexistuje řešení pro daný příběh, ano, potom by mě to semlelo, protože pak bych se začal po něčem zhánět. Ale já přece vím, že řešení existuje. Když to člověk rozpozná, musí to použít. Proto mě ty příběhy nezatěžují. Ano, mnohé mě vtáhnou více než jiné. Mnohé se mě dotknou více než jiné. Ale v konečném důsledku, v každém lidském příběhu, a ten je negativní, vidím jednu výhodu. Totiž, že člověk může poznat sám sebe, což by jinak nemohl. Proto si můžeme ty příběhy vyslechnout, máme mít uši otevřené. Protože nouze člověka musí být vědoma nejprve jemu. Proto potřebujeme tuto základní znalost. Bez této znalosti budeme stále odsouzeni k nezdaru. Protože se pokoušíme standardizovat nějakou metodu a budeme se snažit jít jeden krok napřed. Jinak řečeno, udělat druhý krok předtím, prvním, což znamená, že budeme nejdříve nabízet řešení, kde člověk ještě vůbec nerozpoznal svou nouzi. Proto se mi moc líbí, že Apoštol Pavel, kterého máme v lekci, podává v 17. kapitole skutku Apoštolů v Aténách brilantní obraz muže, misionáře, který ví, o čem mluví. Misionáře, který se nesoustředil pouze na jednu metodu, ale který je flexibilní, který za každé okolnosti ví, jak má argumentovat, jak má mluvit. A to je přece fenomenální. Přichází do Aten, utíká od města k městu, protože všude, kam přijde, má spoustu nepřátel. Většinou jsou to jeho vlastní druhové z jeho vlastního národa, židé, kteří tam jsou zastoupeni. Jde do synagogy a snaží se jim předat radostnou zprávu, ale většinou ji odmítají. Někteří ji tedy přijímají, ale většinou ji odmítají a poté ho pronásledují pak se pokouší ho usmrtit. A tak utíká od města k městu a přichází i do Aten. A tam v Aténách si uvědomuje tu nouzi. Vidí tyto lidi a vidí jejich nouzi a říká tak v 16. verši 17. kapitoly. Když na ně Pavel čekal v Aténách, viděl, jak je to město plné model? A jeho duch se bouřil. Pavel tedy přichází do centra kultury velkých filozofických děl a jeho duch se bouří nad tou velkou ignorancí, která tam vládne. A ano, my jsme také někdy pohnuti z toho, když vidíme, jak člověk trpí a my chceme pomoci. A Pavel sleduje toto vnitřní, řekněme, vábení a začíná přednášet. Hovořil tedy každý den s Židy a s božnými lidmi v synagoze? I s těmi, které potkal na tržišti. Jinými slovy, učil ve škole a učil na tržišti. A tak nastává situace, kdy je postaven před jakýsi soud. Jsou tu stojkové a epikurejci a víme, že to byli právě oni, kdo věřili, že člověk se skládá pouze ze svého těla a že láska je pouze vzplanutím nějakých metabolických procesů v buňkách a že nemá nic společného s duchovnem. Takže zde byly pěkně představeny tyto filozofie a mnoho obrazů model a chrámy. A do toho volají Pavla a ve 22. verši čteme. Pavel se postavil doprostřed aeropágu a řekl. A vidím, že jste v každém ohledu velmi nábožní lidé. Znamená to, že začíná fantastickou metodou, která říká: Vidím vaši nouzi. Vidím, že jste opravdu velmi, velmi nábožní lidé. Když jsem se tu procházel a pozoroval vaše náboženství, byl tedy informován, vede je tam, kde je jejich nouze. A pozoroval vaše náboženství, našel jsem také oltář, na němž je napsáno. Neznámému Bohu. Neměl žádný chrám, byl to oltář, který věnovali neznámému Bohu. Nože, koho ctíte, aniž ho znáte, toho vám zvěstuji. To znamená, že on je nenapadá přímo v jejich službě, ale říká, něco jsem našel a to bych vám chtěl vysvětlit. A tak nyní představuje Boha jako stvořitele všech věcí. Bůh, který stvořil svět i všechno v něm, je pánem nebe i země. Nebydlí v chrámech udělaných rukama. Ano, on stvořil všechny věci. Nebydlí v chrámech, které tam udělali, ale bydlí v nebi. Ani si nedává lidskýma rukama sloužit, jako by něco potřeboval, protože sám všem dává život i dech a vůbec všechno. Z jedné krve učinil celé lidstvo, aby žilo na celém zemském povrchu. Pavel začíná u Adama. Všichni lidé pochází z jednoho člověka, z Adama. Učinil celé lidstvo, aby Žilo na celém zemském povrchu. Vyměřil jim určená období a hranice jejich života. Zde je Bůh, který vytvořil člověku prostor, kde by měl žít. Aby hledali pána. Zda by se ho snad mohli dotknout a nalézt ho. Ačkoliv není daleko od žádného z nás. My neznáme přesně ta slova, která Pavel použil, ale toto jsou Lukášovi popisy Pavlových slov. A já je považuji za fenomenální. Všichni pocházíme z Boha a nyní tohoto Boha hledáme. Proto těmito slovy vysvětluje základní zákon. Jím přece žijeme. Hýbeme se a trváme. On přesně ví, jak věci fungují. A upozorňuje, Abychom ho hledali, protože ho potřebujeme. On je zdrojem našich potřeb. Bez Boha neexistuje žádná základní potřeba. A pokračuje. Jak to také řekli někteří z vašich básníků, vždyť jsme jeho rodina. Ale nyní říká, když tedy jsme Boží rodina, nemůžeme si myslet, že by se božská bytost mohla podobat zlatu, stříbru nebo kameni, výtvoru lidské zručnosti a důvtipu. A tak se vydává na cestu a říká, tento Bůh, toho nemůžeme připodobnit ke zlatým, stříbrným a kamenným výtvorům, které sice vypadají krásně, ale Boha s tím nelze srovnat. Nelze ho tímto způsobem uctívat. Bůh ale přehlédl časy této nevědomosti. To znamená, že to nevěděli. Nepoznali omyl svého srdce, které si z bůžků udělalo modly, nebo které se ubírá špatným směrem a je závislé na něčem jiném než na samotném Bohu. Nevědomost vás nečiní vinnými. Bylo to období nevědomosti, kdy jste si neuvědomovali sami sebe. a nyní ukládá všem lidem všude, aby činili pokání. Ale nyní, když je omyl v nás rozpoznán, tak vyvstává odpovědnost, pokud ho neodstraníme. Protože pokání je zbavení se omylu. Bez tohoto zbavení se omylu se nemůžeme stát svobodnými. Máme, že v tom, jak rozumíme pokání, Velká nedorozumění, to jest nechápeme, je jako akt osvobození. Kříž také nechápeme jako prostředek osvobození, ale spíše jako prostředek, který nás trápí. Ne, činit pokání znamená vzdát se omylu. To znamená činit pokání. A řešením je člověk Ježíš Kristus, který vstal z mrtvých. On to zde říká, aby činili pokání. Určil totiž den, v němž bude spravedlivě soudit svět skrze muže, kterého k tomu ustanovil. O čemž podal každému důkaz, když ho vzkřísil z mrtvých. Když tedy představuje Krista, jako vzkříšeného, jako řešení, které lze přijmout pouze skrze víru, tam vzniká nesoulad. Tam vzniká napětí. Protože v tom je skutečný smysl. Lidé se s tím stotožňují. Ale když jde o to, že musí rozeznat svůj omyl a vzdát se ho, a obzvláště být konfrontováni se svými předsudky, to jest se svými dosavadními znalostmi. Vzkříšení? Ježíš vstal z mrtvých a proto mám nový život? Je to ten vzkříšený, který mi přináší nový život, který mohu přijmout vírou? Tady to bylo obtížné. Protože oni všichni, epikurejci a stojkové, přece věřili, že člověk, když je pouze tělem, pak smrtí všechno končí. A ti druzí věřili, že jdou potom, kdo ví kam. Proto také Pavel vysvětluje, že soud nad celým světem se bude konat v jednom člověku, totiž v Kristu. Bůh rozsoudí svět skrze svého syna. To je ukázáno v krátkých textech, protože Pavel rozhodně neříkal věci tak, jak je zde čteme. Je totiž možné, že to byla diskuze. Ale takový je obsah toho, co řekl. Vidíte, že ten obsah, ačkoliv je rozdílně zabalený, tak ten obsah je stejný. On ví, že musí člověka upozornit na jeho nouzi a jeho závislost na Bohu. Toto řekl. My ho hledáme a on nám v Kristu přišel blíže tak, abychom se k němu mohli opět připojit. Jsem opravdu vděčný za to, že Pavlovo Evangelium je tak krásné a že v celkovém pohledu je to stále stejné, což také svým pacientům a všude vysvětluji. Misie je důležitá. Byli jsme povoláni, abychom. Tak společně s Bohem pracovali. Proto potřebujeme znát pozadí, které nám umožní zacházet s každým tak, abychom ho mohli oslovit. Protože to vyžaduje božský takt. Nebo taktnost, jak se říká, abych svůj protějšek. Nepřetěžoval, abych ho nezahlcoval věcmi, o kterých neví, kde je levá a kde pravá. Dnes nemáme takový problém jako Pavel v Aténách, kde byli všichni lidé pověrčiví a na některých místech tomu tak možná stále je. Spíše se setkáváme se situací světského člověka, který má odpor k Bohu, jen když o něm slyší. A teď mu teprve musí pomoci pochopit, že bez Boha, bez svého stvořitele, bez toho, aby s ním byl znovu spojen skrze Krista, aby žil jeho láskou, tak bez Boha umírá a nemá v sobě žádný život. A Bůh nám s tím musí pomoci. Proto se vždy intenzivně modlím k Bohu, také když mluvím se svými pacienty, abych našel přístup ke každému srdci zvlášť, se stejným poselstvím, se stejným obsahem poselství. Kež nás Bůh vychovává k tomu, abychom byli misionáři, kteří se dokážou přizpůsobit každé situaci. A hlásat stejné evangelium různými způsoby. Různým lidským myslím, aby mu porozuměli a pokud možno, přijali nabídku milosti. Amen.